Nazdar lidi, my vás vítáme u 6. dílu z Mineroomu, ze serveru, opět s Adamem. Dramatická otočka, a to jsem já vás zdravím, a to je hej. To je hajný, jsi hajný, Roman. V dnešním díle si postavíme kostel, který bude roztažen na dva díly. A v dnešním díle si postavíme exteriér a jakoby... jak to bude vypadat zvenku a v dalším díle si ten kostel vybavíme a doděláme si ten vnitřek. Kostel bude stát tady a Adam by nám tady tu hliněnou konstrukci mohl nějak popsat rychle. To je co? Takže je to konstrukce, hlavním její materiálem je hlína, je jeden blok vysoká a několik bloků široká. A dál? Jinak toto má 12 bloků, pokud si pamatuju. Tak jsou jedny dveře, to byla těch hlavní dveře, tam je ta hlavní ulička. Teď jsou taky jakože boční dveře, protože proč ne. A teď mám nachystané ty podpory, ty stěny, já nevím, jak jsem říkal přesně. Aby se to vlastně nemuseli potom si znovu napočítávat. Jinak je asi už dlouhej 17 bloků plus 17 minus. Bloků. Hlavní a, tady, a ještě nad chodem tady bude vlastně taková jakože věžička. Hlavním materiálem bude stone brick a stone, který jsi mi ještě furt nehodil. Ne, to spodní už se bude stone. Hoď. Dobrý, stačí. Máš 4, já mám 5. Tak udělej cestu. A tady mám andezit. Jiné, která já mám na... To je normálně rovně, ne? Jo. Jinak teda... Já nic to nechci říct. Ty podpěry budou teda z toho koblu? A cože? Podpěry budou z koblu? A rohy. Ne, rohy ne. Co budou ty rohy? Takhle, z toho. A jo, vlastně jo. Jo, já jsem půl. No, dobrý, pohodě. Já bych teď možná k těm bočním dveřím nedělal tu cestičku, nebo... Ne, ale udělal bych to tady... takhle, prásknu nás, velkou inspirací se bereme z kostelu z Banished, takže udělal bych tam jakože, on tady na to není moc místo. Víš co, on ten kostel to má jakože zvedlý před tím vchodem. To se pak, no nevím. Kostel bude zvedlej, že jo, tady budou schody dva, tak, a ten kostel bude jako, nebo chceš udělat zvedlej, nebo ne? To jsme si měli na plánu, než jsme začali natáčet. Tak tohle jsem, já tak jsem... Tak asi by to vypadalo líp, že jako měl by taky jakože pevný základy ten kostel. No jasně, no a ty okna by v tom kostele mohly být vlastně od země hned, takže by to taky vypadalo dobře. Ale teda podlaha v tom kostele by byla dřevěná asi, ne? No podle mě jako podlahy v kostele bývají dřevěný. Když kamenný, ne? Když jsou stěny kamenný, tak je... Když jsou stěny kamenný, tak je i podlaha kamenná. Já nevím, tak musím to tak navrhnit, tak můžu postavit tu stěnu a pak se tím zvednutím nějak dohodnout, no asi by se mohli posunout, že rovno. To bychom mohli posunout. Ale teď jsem lze pohodě. My jsme dělali tak slabě, nebo schody. A uvidíme, jestli to budeme zvát, nebo ne, jak to bude k konci vypadat. Možná bychom to mohli jako, no. Já to nebudu na konci přestat. Taková důležitá otázka, jak vysoký to bude. No, minimálně 3 bloky na okno. A jeden blok nad ním, jeden blok pod tím. A podpěry nebudou na celou výšku, že jo? To je stěny. To bys andezitu achil. Vidíš, to bych mohl čistit ty stěny. Podpěry bylo jako by skoro těsně pod střechu, no. Těsně, tak nějak jako pod střechu. Já nevím, jak to bude jít zadu s těm oknama. Udělají celou stěnu. A jednu vysokou prostřed, ne? Já nevím vůbec. A dvě na boku bych viděl třeba... Počkej, tak tady bude to okno. Au. Nějaká díru, nějak. Tady. Tak to bych viděl to okno. Tak, já, to je fajné. Já se tady potřebuji nějak vylez nahoru. Vidím, že Roman byl inteligentní styl, byl stavěný přesně tak, aby nemohl vylez nahoru. Mm-hmm.
Sklo teda budeme používat barevný, barevný glasspady, žlutý a červený. Nějak tak jako do randomu. No. Ne, tak mimochodem, neměl by okolo těch, nechtěl jsem okolo těch oken dát jiný bloky. Ne, nechtěli. Ne, dobré. To chtěl naštvaně, že ti překupávat už pomalu. První se vstal pryč. Ty podpěry jsem zavřel takhle, na takové úrovni, dívej. Jakože na vrchní úrovni... Takže začínat střecha, jo? No, měl by tam být ještě jakože blok nad tím oknem, že jo? A potom střecha. Tak, a jakože na tom střecha. Já nevím. Teoreticky už by na to mohly být jakože schody z boku, no, napácaný. Myslím. Na budou prostě tak to jako... to asi dobře vysoký. Divně barevný. A tady vzadu teda budou takhle ty okna, jo? A potom na vrchu může být jedno to, no. No a na vrchu by jako by nad tím, až nad tím oltářem jedno okno, no. Jinak mezi tím se mi zdá, že ten kostel nám jde nejvíc od ruky ze všech baráků. No my jsme jako... My jsme hodně plánovali kostel. Hodně plánovali, no. Takže ta stavba, kterou jsme se rozvrhli na dva díly, aby jsme měli, jako, že bude dlouhá, to bude nakonec nejrychlejší. To ne, to přijde. To přijde, no. To přijde, až to budeme celý předělávat. Jako... Vypadá to kostelovitě, no. Ten předek vypadá divně. Tak to, no, už vidím chybu, ten předek vypadá divně. Já nevěděl, jak tam chceš, ty jsi říkal, že tam uděláš nějaký oblouk nebo něco, tak jako já jsem to prostě nad tím stavil. Teď bych udělal dveře, au. Víš co, dveře. No nebo je to zvednutý teda jako, nechtěli jsme to zvednutý udělat. Dveře. My tady máme myslím dvoje spruslový dveře. No jestli bys zvedli, tak bych zvedl, ale aj ten vnitřek toho kostela, protože... No jasně, jakoby... jasně. A... celý, jako já bych... víš co, jako i ty stěny bych teďka zvedl ještě o jeden blok. Protože jako vevnitř by to bylo 4 vysoký ten kostel, což jako na kostele taky jakože málo celkem podle mě. Jena. Můžeš to zvednout a udělat to jako ještě celý jedna vyšší? Minimálně o jeden blok. Tak to o jeden zvedni a já pak... Ne, o dva. A nebude to o dva moc vysoký? No tak o jeden. Jenom o jeden to zvedni. Tu věž bychom mohli jít stavět. O jeden a můžeš mi říct, jak se ti to zdá. Vlastně ta věžička bude trošku vykukovat, že jo, takhle. Jo, přesně. Takhle nebo o jedna dopředu a o jedna do kostela? Jedna do kostela a dva do ven, nebo? Ne, dva do kostela, jedna ven. Dva do kostela, jedna ven. Na 100%. Vlastně tak tady to nebude. No a tady by teda mohly být... Asi by tady mohly být jenom takové schody. Tomrikovi, ale ty já nemám. Dobrý, nebo ještě ten teda? Dobrý se zevnitř. Já myslím, že dobrý, když se zevnitř. Představím, že... To bude dobrý. Jo, tak vlastně tam bude ta oproti normálnímu baráku vlastně bude otevřený, jak bych to říct. Strop. To nebude strop, vlastně nebude. No. Mám zvednout teda i tady ty podpěry o jedno asi, jo, určitě. Že? Určitě. Jestli nepolučuje, to jsem klidně skočím dolů, tak ale zvednu vlastně, abych musel splesat, ale bych to zvednit. Mohl bys tu pozvedat a tam schody, protože schody dá to mi rád zespoň. Beru to jako ne? Adam skočil sebevražený schodku dolů. Ano, dám tam schody. No tak takhle přesně, ne? Tak jo, střecha z čeho teda? Z tom briku? Ze stonu, cobblestone. Nevím, asi. Mně se líbí ta textura toho cobblestone, že víš co, že to jsou taky jakože oblásky. Že takový kulatý, že to vypadá jako víš co, ty tašky jako střešní. Jo, tak to dej. Dej, se to ještě jednou představí. Detail. No. Nemohl cobblestone.
Ježišmarja. Rovně jsem to položil ten Kolika, slot. Tady je dost cobblestone, jo jo. Tři, dva stacky nebo tři, jo. Tak já jsem jako nepředpokládal, že střecha bude z cobblestone. My jsme si říkali, že jo. No a tak to jsem ti říkal, že tam je dost cobblestone předtím, než jsme se rozhodli, že bude střecha z cobblestone. A z čeho to bude, vole? Bo z cobblestone. No dobrý. Jak je, no, místo skla jsem tam použil toričku. Jestli začneš stavit střechu z cobblestone a ty mi řekneš, že to bez genio, tak začnu mít navraženou náladu. Bude, jo. Mám, to nebudem potřebovat, co? Cobblestone wall. No, tak na detaily, ale to bude potom, víš. A tak hodím tak to. A z čeho to chceš dělat? Já bych to dělal ze dřeva, tak ujde to z cobblestone. Ze dřeva to bude divný. Tak to je z cobblestone. Dřevěná střecha, tak jakože celou kamenné budově. Schody, stairbrickový, stairbrickový. Kdo bych chtěl nějaký šedý UK? Stairbrickový schody, frajer. Stairbrickový. A co to vypadá tak jako kostelnič? Podlahu bych udělal ze dřeva. Teďka mi došlo, že já jsem kraj té věže už udělal ze stonu. Že mi věc kombl stonu. Co? Yeah, Adam, pro. Podlahu v kostele ze dřeva. Podlahu, já nevím. Malýho dřeva, dark nebo spruce. Když budou sedačky ze dřeva, nebude to moc dřevovitý. No sedačky budou z normálního dřeva. Já bych udělal, no když tu budeš mít kameny, tak to bude úplně všechno kamenný. Jo. A jaká je podlaha v kostele? Já vím. Ne? Ale nevím, jako takový, jakože... Tak uděláme kamennou podlahu. Tak uprostřed bych třeba udělal z červenýho, z červené vlny koberec, víš no, co? Tak to nebude z červené vlny, ale tam bude koberec, no to že nej na to, no. Tak tím se počítá. No, jako prostě červený koberec, jako víš co? No jasně, no. A tak to teď není, to není náplní dnešního dílu, že jo? Dnešní díl je jakože hrubá stopa. Tak jako bude to velká část té viditelné podlahy. Možná no, největší. A tak to se dodělá v dalším díle, že? Já nevím, už to možná mě udělal z toho. Jo, tady to pohodě. Jo, ono víš co, jak tam bude ten koberec a tam bude hodně těch, sedačky, hodně těch sedaček, no a musí to tak jako... Oltář nedělám, upřímně. Tak je. Jako ani já, ani Roman nechodíme do kostela, takže... No, nebo Roman se mi každopádně nesvěřuje s tím, že by chodil do kostela. Tak jako pokud vím, tak ty taky nechodíš do kostela. Já říkám, já nechodím do kostela, že ty jsi mi s tím nesvěřil, jako tak. Vypadá to kostelovitě, no. Asi jako, myslím, že jsme to splnili, ten účel. Jakože jakoby. To udělat třeba jako dveře nějak punk. Já budu dělat, vidím takový jakože velký hnědý, ale jo. Tady bude stěna. Já nevím. Ježička. Je hard, bro. Už chtěl nejdřív udělat tu střechu a pak věžičku, že? No. Hem. Mám začít pokládat rovnou na to, ne? Tak to. No a ten jeden přesáhní, jo. Ono bude to tam vypadat divně. On to vypadá divně. Proto bych ty sloupy o jeden snížil. Já bych snížil tu podporu, tak jak to bylo. Že ty podpory nejsou, že jo, na celou výšku toho. Dva. Takhle je ta podpora dostačující. Co? A co bychom místo toho, jakože... Válně, že moc to je dělat. Vysunuli tu střechu, jako víš co? Ne. A se to stejně něco jako zvýšit, že? Jo, no, to je to stejně něco zvýšit, jako by, víš co, že by začínala rovnou tady. Střecha. Ne, to je, nic. Ne, chápu to takhle. A, to jsem se musel bourat. Točím nahoru. A tady snížím ty podpěry, který jsem před chvílí zvednul. Líp.
Dvakrát postavím ten skoč špatně. A po třetí, to je už dobře. Jinak mezi tím jste spíš jako reagovali tak, že máme ukázat stavbu toho stromu i těch interiérů. Jo, už Adam byl... Já vás všichni nenávidím, to zví na mě. Jo, už byl Adam strašně nadšen. Au. Já jsem mohl jsem to ten selektač krumpáč a ty tam nevyslou. Ale ta věž, nikdo neřekl, že to z druhé strany není postavený za střech. Tak, teď mi došly kobylschody, takže to tady plníme jenom stolem. A půjdu si craftit kobylschody. Au. Teda nejdřív to budu dělat tady do našeho baráčku zásob. Takže si myslíš, že ty střechy střihneme, třeba stavění střechy. Tak ono je to vlastně poslední věc, co budeme dneska dělat. Ještě, no. No je, no. Tak no, můžeš to. Potom vystříhat ty nudné části, kde budeme říkat sami sračky. Můžu rozhodně vystříhat celý díl. hlavní je umět si sami ze sebe udělat srandu. Pátý díl, stavba kostela. 2 minuty. Intro, obrázek před, obrázek po. Konec. Nezapomeňte dát like a odběr. nemáme nějaký kobylschody tady. Máme, výborně. Tak jo. Zapomeňte tam. Koukneme se z našeho výhledového stromu. Vypadá to jako kostel. Tady by se mohlo dát nějaký malý okýnko na ty dveře. To trošku rozbilo. Au. Hop. Au. Vrátíš to už převysl. Víš, co myslím. Přemysl, no. Uděláme tu malou střížku nad těma dveřama. Uděláme. Ale, telefon. Ne, já ho mám pryč, tady. Pardon, teda se omlouvám, co Adam tam dělá bordel. Já jsem plně... Já to bych přežít, jo. Au. Můžeš sebe vražet nic z kostela nevyšel. Bych udělal klidně stříčku tady nad těma stříčku z toho ne, z... Obrostou. Víš co, nad máte těma... Máte smůlu, hej, tři, furt žiju, ha, ha, ha. Nad těma bočníma dveřama. Ah, už ne, dobrý, žiju. Už tak. Máš koblový, ten, slab. Nemám koblový slab. Tak tady, víš co, udělat takovou stříčku, a tady slab. Kde seš ty, troubo? Stavím střechu ty. Tak se pojďme jít dolů. Já vím, co myslíš. Možná. Ale uděláme to tam nebo ne? Jestli to bude hustý, tak se naštvu. Asi jo. Ne, jestli to bude hezký. Spíš tyhle dveře bych dal jakože zevnitř, aby to přidalo nějakej... Nějakou jakože... jířku. Plastičnost. Hledám schod. Ty mi koblový, ne, stonebrickový schody. Tady už taky došli. Že dokraftíme nějaký stonebrickový schody. Já nevím, ty barevný sklep vypadá divně. Protože ta cesta tři široká. Kdo to stavil? Proč byl tady blok? Jo, protože by to měl být o jeden blok zasunutý, víš co? Chtěl jsem, aby byla taková jako, že se postupně zužuje, že tak jste to tam dal ten blok, tak ty jsem zrušil můj ďábelský plán s postupným zužováním. Tak se postupně bys zužovat. A jeden blok. Zužování.
chuj. Tu vysoký okna, 2x4, jo. Za 10 000 odběratelů zaspíváme znělku z Pokémona. Já zaspívám znělku z Pokémona, protože to normálně vždycky mi zostane. Ne, nezaspívám nic. Plácu jako jenom tak jako... Zecu, jo. Maraz, jak to vypadá zevnitř. Takže Adam za 10 000 odběratelů zpívá znělku z Pokémona. Tak já jsem řekl, že nic zpívat nebudu. Zajímá. Jistě jako jsi mi, jako ty jsi řekl, že za 10 000 odběratelů zveřejníš to video z té stavby toho baráku. To jsem nic takového neříká. Mně jo. Vema nechápe, že by to by nám přinesl spoustu odběratelů. Oho, vydant. Protože demence je nejvíc stáhnoucí věc na YouTube. Pojď hodně na tu střížku, ty demente. Já stavím trochu větší střechu. Ne, tak tohle, jako matéři, jako tohle je moje střecha. Máš ty kobl voli někde? Zabiju v truhle nějakých, kolik jich tam je. Něco točí, přes 30. Točí mi dva. Proč ne? Mezitím z toho nemám nějak jako špatný pocit, jako, což je takový jako pozitivní. Jako jo, protože všeho ostatního jsem špatný pocit měl mezi tím. Až budu dělat interiér, tak se budu mít moc špatný pocit, takže se to vyrovná. Jako, no. Tady je vůbec ne, že? Velkám velký kostel, ano, tak jako on to má být velký kostel. Máme střechu, Romane. Beru šáhu. Nechal se. Tak kolik, abych to dělal takový dva bloky nad výšku toho nejvyššího štítu, jako víš co, štítu. Hřbetu, jako by víš co, prostě nad vrchole té střechy, kde se to potkává. Věžičku. Tak já jsem půjdu dělat z dálky. No a už bych to zavřel, no. No, ano. Vypadá to... No až to okno udělám tady takhle stejně vysoký, jak bývá na tom, a... Počkej, mám dělat rovnou střechu, nebo až jakoby střechu blok nad tím? Rovnou střechu. Takže jako, bum. No. Víš to, jako to pak udělá takový dům, že se to zase jedno snížilo. No však jo, no tak to bude akorát. Ok, nebudu tam nic hrotit, prostě normálně to obskládám. No jasně, no do špičky. Jako... Nějaký možná taky ty výklenky, jako oni tam mají. Ne, žádný výklenky neděláme. Jakože tam bude ta zvonice, jakoby. Tam jsou tři bloky. Jo, tak kdyby se to okno posunulo jedno nahoru. To by šlo krásně doprostřed. Oh, jsem skočil. Ještě vlastně. Rychle zakopnu tady. Asi možná trošku větší okno na... Ješ, ale... No, v Minecraftu většinou by ty okna byly třeba jako zaoblený a... A jo, tam je páš pek. Dobrý, jsem vás letěl. A je to kostel, já nevím stavit kostel, takže jako jsem s výsledkem zatím spokojen. Je to kostelovitý a věžovitý. No. Tak se není na co stěžovat, ne? Spoj se, proč se, co je? Spoj se, to ježiš, tam bylo. Spoj se. No. Dveře teda do kostela nebudou, kostel bude jakože otevřený. Dělej ty, brzdo. Ano! Krásně vyšlo. Jeden, je tam jeden blok. Jáš. No. Pojď dolů. Pojď se na to podívat dálky. Nebudem tam dělat tady ty výklenky, jo? Žádný. Ty výklenky zas. Žádný výklenky nedělám.
Vypadá to jako kostel. Vypadá. Tady jsou. Já myslel tady ty střížky jako s tímto. A jo, no nevím, tady jako je celkem malo místo. Já jsem udělal tady zůstřížku. Tak už se, no to koupě je primitivní. Aby tady bylo. Musíš dát takhle. No tak takhle přesně ne. Prostě no a tam na vrchu prostě slab, nebo... Takhle ne, to spíš ten slab. To je masivní podle mě, normálně jenom ze slabu tří. Máš slab. Ne, ale už jo. Jo, takhle to udělat ze slabu, no jasně, chápu. Kuď co, tady dva otočné slaby na tím jeden na pánce. To bylo takový střížkovitý. Ne, není to okno tam moc vysoký, to je 4. No je stejně, je jako takhle to právě na prostředku. Já vím, ale taky jako že... Já vím no, to je takový divný. Snížil bych tu jednu spodní hranu, nejspíš bych... Víš co, aby bylo jeden blok dál od té střechy. Takhle jako? Jo. Jo, to vypadá líp. Tak já nevím, my jsme to úplně vychytali s tou střídající červenou a bílou. S červenou a... ...žlutou. Ty jsi tak upraví. Bylo to tak jako hodně... Hodně funky, nebo jako víš co prostě. Tak ukázat. Jako dát tam jenom bílou, víš co? Jo, zevnitř je dost velký jako. Zevnitř vypadá dobře. Mohli bychom udělat víš co, jak tam jsou ty podpěry, tak i nějaký podpěry jako simulovat zevnitř. To je naše věžička. Tak tady to by, ona by mohla jít teoreticky až dolů, že jo? No, by měla jít jako teoreticky až dolů. A tak tohle je náplň příštího dílu. Takže my doufáme, že se vám mezi tím kostel líbí. Můj osobní názor je, že to nevypadá tak hnusně, jak jsem očekával. A co bude z dálky ještě? Vypadá to koukat, možná ta věžička je moc nízká. Vypadá to kostelovitě. Vypadá to kostelovitě. Já jsem chtěl ještě jedno zvednout tu věžičku. A možná by to byl úplně špatný nápad. To bych chtělo jedno zvednout. Tak jo, tak my doufáme, že se vám první část kostela líbila. V pátek teda budeme pokračovat v dodělávání vnitřku. Mezitím ten kostel bude vypadat úplně jinak, než bude další díl. A pokud se vám teda tento díl líbil, tak zanechte like, komentář, sdílejte tohle video a my se budeme těšit teda buď ve středu u Terrárie, anebo v pátek u Minecraftu, takže se zatím mějte. Já se s vámi loučím.